Ahoj, vítejte u videa, ve kterém vám dám nějaké originální tipy a triky, co dělat, když se zrovna nudíte. Takže žádné tipy jako uklízení, psaní si deníku, začít cvičit a tak podobně. Známe to. Video bude spíše pro starší, pokud chcete tipy přímo pro děti, můžete se podívat na toto video. Nezapomeňte taky kanál podpořit odběrem, ať vám neunikne další video. Můžete poslat dopis někomu, kdo je ve vězení. Pokud to není nic pro vás, můžete poslat dopis třeba někomu z jiné země. Jsou stránky, na kterých se můžete domluvit a pak si třeba s někým vyměnit i sladkosti z jiných zemí. A tyhle dopisy pak můžete i sbírat. Pokud máte rádi různé samolepky a vošipásky, můžete si z dopisy dát i práci a hezky je ozdobit. Plus je taky to, že si můžete takhle najít nové přátelé po celé planetě. Jestli vás tohle nezaujalo, můžete zkusit postcrossing. Posíláte tam dopisy random lidem na světě a potom vám od random lidí pohledy přichází. Můžete tak rozjet nějakou super sbírku. Zkuste si náhodně najít nějaký recept a potom ho uvařit. Můžete si taky udělat konečně pořádek ve vašem počítači. Vyhoďte věci, které už nepotřebujete, dejte si dohromady dokumenty do složek, změňte si tapetu a tak dál. To stejné můžete udělat i ve vašem e-mailu. Známe to všichni, dochází nám místo v mobilu. Zkuste si projít fotky a vymazat všechny z photoshootů, které rozhodně někam postovat nebudete. Ty nejlepší si pak přitáhněte na disk, ať o ně nepřijdete. Super je si taky projít na Instagramu lidi, které sledujete. Můžete si tam nechat fakt jen ty, kteří vám něco dávají a kteří vás baví. Taky můžete začít dělat DOFE. Je to program, ve kterém plníte aktivity ze sportu, dobrovolnictví a talentu a na konci za to dostanete mezinárodní certifikát, který vám může pomoci třeba s přijímačkami na vysokou školu. Jestli se nudíte, je to ideální čas. Mrkněte na Spotify a projděte playlisty, které by vás normálně nezaujaly. Můžete si tak vytvořit nový playlist písniček, které vás baví a o kterých byste jinak nevěděli. Podělejte si na internetu test vašeho charakteru. Zní to divně, ale fakt se o sobě dozvíte spoustu zajímavého. Může vám to pomoci pochopit, proč reagujete tak, jak reagujete, nebo vaše silné a slabé stránky. Proberte si svůj šatník, nafoťte ho a hoďte něco na Vinted. To samé může platit i s knihami nebo s věcmi, které už doma nechcete. Pro knihy je třeba super trh knih. Můžete si tak trochu přivydělat a věřte, že vám to zabere spoustu času. Pokud máte zajetou nějakou rutinu, zkuste ji změnit. Máte třeba každé ráno ke snídani Cinnaminis, tak zkuste něco jiného. Chodíte s kámošima pořád do stejného klubu? Najděte nějaký jiný. Můžete začít nějaký small business. Jasně, to se snadněji řekne, než udělá, ale můžete třeba začít s googlováním, co to tak obnáší. Vygooglete si vaše město a zkuste přijít na 5 míst, které jste ještě nenavštívili. Sepište si je, vemte kámoše a buďte turisty ve svém vlastním městě. Super je se taky podívat na nějaký dokument. Projděte si svůj bankovní účet a sepište si z minulého měsíce všechny výdaje. Dejte si je do kategorií, abyste věděli, za co tak nejvíc utrácíte. Můžete si taky najít brigádu. Jasně, tohle nikdo z vás slyšet nechtěl, ale můžete třeba online doučovat malé děti angličtinu, češtinu nebo třeba matiku. Holky, jestli se nudíte, můžete se konečně naučit, jak si správně namalovat linky.
Jestli rádi čtete, můžete si založit Goodreads. Je to stránka, na které si můžete dávat výzvy, propojit se s kamarády i se spisovateli. Zpětně se pak můžete dívat na knihy, které jste už přečetli. Najděte si nový podcast na poslouchání. Můžete si taky naplánovat nějaký trip na prázdniny. Podívejte se na letenky, udělejte si itinerář, spočítejte cenu a po škole už budete moct rovnou vyjet. Pokud se chcete naučit něco nového, můžete zkusit třeba nějaký kurz na Skillshare. Super je, že máte první 2 měsíce zdarma, takže to můžete jen zkusit a když to nebude pro vás, tak s tím prostě skončíte. Můžete se taky naučit, jak se dobře dělá překapávaná káva, pokud ji teda samozřejmě pijete. Existují různé druhy káv a mohlo by být docela fajn se třeba i naučit druhy káv a jaká je jejich příprava. Poproste babičku a naučte se háčkovat. Běžte na Pinterest a udělejte si nástěnku toho, jak byste chtěli, aby jednou vypadal třeba váš obývák. Dělají se i různé moodboardy, na které si dáte věci, co vás motivují, jestli je to teda něco, co vás zajímá. S děním ve světě je důležité zůstat v obraze. Můžete tak svůj čas využít tím, že si přečtete různá shrnutí nebo komentáře od odborníků, kteří se tomu věnují. Podívejte se znovu na svůj oblíbený seriál, ale v jiném jazyce. Je jedno, že nerozumíte španělštině, hoďte si k tomu titulky a třeba se tak naučíte i nový jazyk. Běžte na Forbes a přečtěte si třeba žebříček 30 pod 30. Podívejte se s kámošem přes teleparty na Netflixu spolu na film. Pokud vlastníte tablet a tušku, naučte se orientovat v nějakém kreslícím programu. Kdo ví, třeba z vás ještě bude nějaký umělec. Nezapomeňte kanál podpořit zdarma odběrem, ať vám neunikne další video. Tak zase příště!